Start raketoplánu. A vítejte u 7. dílu pokračování putování za zráčkem s Maggie a Vyžírkou. Čau. No. Aktuálně Maggie zadělává díry. Co udělal Vyžírka teda? Ne. To udělal Creeper. Jasně. Kvůli tobě, takhle, protože jsem tě chránil. Jo, no jo, tak já jsem byla, že jo, asi 100 bloků dál, ale... No. Ne, to nebylo 100, to bylo tak 99,5. Yes. Stála se mezi blokama, yes. No je tohle z toho listí tak zajímavé. Jaký? Takový žlud, jakový pochcaný. Je suchý. Hej, tyjo, musíme udělat, hele, běž ukázat tu farmu, ať suchý vidíš, že máme... Suchý. Cože? Jdu. Mám, mňam. Tady naše farma, tady je nekonečná studna. Pěkná je, že jo. No. Tady farma, vidíte, že tady to máme opravdu hodně. Já bych mám přestat žrát. Promiňte to mleskání, no. Je nevychované prase. Hej, začíná se stmívat. A to znamená jediné. O, že nebudeme koukat na stmívání. Ano, to opravdu nebudeme. Je tady, no, já mám písek. Oh. A to dělám asi až dobojuju. Tak jo, připravíme se na ně. Hundy. Au, ty vole, to píša. Mám papír schovat. Počkej, ten papír si dám. Pum. Stendy. Vyrostlo, nevyrostlo. S nimi máme bone meal, že? Ale to není potřeba asi. Ale už je tma, tak jdem. Ještě si jenom něco udělám. Udělám si totiž... železný meč. Chceš taky? Mohl bys, no. Tak mě chybí ještě. Ježišmarja, to tady zase. No, já budu nejdřív dopotřebuju ten normální tíl, on je skoro novej. Ne. Já vím. Padá ti to, tyjo. Ne, prosím tě. Viděl jsem ti to, nebo ne? Ne. Jdeme do něj, zhůřu. Děkuji. Ty jo, už bychom to měli poklidit. Koho? Ten sugarcane. Ty vole. Jsem myslela, že jsi zombík. To vol. Vidíš někde ty věci, Andr? Ty já mám poprskanou tu. Fuj, on po mě střílí. Nevšimuj si ho. Au. Au, ty vole. Creeper, hej ty vole, jdem bouchat. Mám ho. Už je. Ty vole, já to stihla. Nekousej mě. Pojď za mnou, do prdele. Kde se, že tě nevidím. Já tě nevidím. Spiknutí. Jo, zabil jsem ho. S tím mečem to jde úplně luxusně. A máš perlu? Mám. Wow. A proti mě byly dva pavouče. Ještě jak tomu. Jebala. Co tam s nima prdolí? Au! Proč mě kouše? Kouše mě! Ale Creeper, uděláme bum. Ty vole, těch je! Hej, jak děti! Ty vole! Mami! Nezdruhaj, prosím tě, ty vole. Pojď za něma. Au. Já musím zabít. Nemusíš nic. Ty vole. Ten zapalovač by byl dobrý. To ještě by nám osvětlili to. O, to jo. XP, kolik máš? Já mám 8. 5. Ty vole. Jsem lepší. A ten? Mrt. Tak kdo teď půjde po mně? Creeper? Jsou nejlepší. Dobrý. O, jsi ty. Auč. Hele, kde jsou ty hajzlové? Na zboji. Dobrý. Fakt. Nejdem se podívat do lesa. Proč do lesa? Tam nebudou, ne? Budou. Co by tam dělali všem tě? Tam budou pavouci maximálně. Kradle. Budou tam krást. Právě a tak. Zajímavý. Nikde je samý creeper. Já nevím, Mrt. Jak to, že jich je tolik, že tady? Těch creeperů. No, creeper. To je zajímavé velice. Ještě k tomu splývají s těma kaktusama, takže. Super, prší nám.
na jednom místě. Ty vole. Bum. Vole. Ty vole. Ty vole. Čekám na Endermana. Da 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 da. Hele, Endermanu! Pojď za mnou. Já ti, já tady mám dva skelíky, ty vole. No, tak já jdu na něj. Ty vole, takovejch creeperů. Seš tuhá. Ty vole! Ah, jahou! Bac. Ty vole, on si normálně položil tu kosku, ty vole, tady jich je! Ty vole. Tohle to jestli dám, tak je to v prdeli, dej lomeno back. Já už jsem, prosím tě. Ty vole! Au, ty! Au, ty vole, brrrr! Píč. Ty vole! Ty vole, ne, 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 ne! Já jsem zdračka, zdračka, zdračka! Ty vole, já nevím, kde mám barák. Dobrej. Dobrej! Půl srdíčka. Tam byl gunpowder a mám ho, a máme dva nový gunpowdery. Gunpowder. Jsem skoro mrtvá. Já taky, do prdele ne, já jdu domů, já jdu domů, ale ten Enderman tam je nakouslej, teda naštíplej, nebo... Mami, se bojím. Otevř mi dveře, dobrý. Oh my god. Ty vole, jsem doma. Hej, to není možný. Ale kolik máme gunpowderů? Už tři a jednu perlu, takže už mám pět. Ty vole. Jsme dobře. Já se totiž zdechla, nemohla jsem si ani nasadit debilní armor, takže mi to ubývalo strašně moc. No jasný. Ty vole, když tam jich, ty vole, až uvidí, jestli se budeš koukat na to video. Hej, tam jich bylo jako nasrano, pak tam přibyly ještě další dva creepery, já jdem spát. Že ty vole, já jsem šla a nevím, dva skelíci a teď začali kolem mě lítat ty creepři a začali stříčet a já bych se posadil. Ty vole, já mám dva iron swordy. Jsem asi vyhrála v loterii. Asi jo. Dobrý. Hele, Enderman, jdeme na ně ještě, rychle, pojď. Ale kam ho střílí, kde je, kde je? Buď teď ho se schoval. Nebo se posral a schoval. A utek. Je. Musíš do těch noh, no. Prdnul se na nás. Jej, kam zmizl, asi bude někde na poušti. Hele, ti pavouci... Ve dne už jsou schovaný. Jo. Ale ti pavouci utočej nebo neutočej? Ty jsou zúlený. Ale ti creepři, ty vole, tam. To je hrůza. To je hrůza. A nejhorší je, že oni nezhořej, oni tam zůstane bacha. Tady to všecko bouchlo, no. Já bych si kdyby došel... se podíval, tam ta jsou díry jak něco. No jsou díry všude tady. No. Bacha, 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 bacha. Zde tady, já, zde úplně, počkej. Gunpowder. No, máme určitě už na TNTčko. Protože to už je asi šestej, nebo kolikátej. Mhm. To je pak můžem obdůh. Písek, sebereme písek, ať to tady zbytečně není, že jo. Bych chtěl nějakej spavzen na Endermany. To ne. Ono, co se tady spavnuje, myslím, že stačí. Takový díry tady všude. Ale my vždycky, ty vole, já prostě neumím asi zabít creepera, nebo nevím. To se nedá, někdo mě psal na tom, jestli jsem postižený nebo ne postižený. Jestli jako jsem normální, že prostě běžím ke creeperovi, třísknu do něj a jsem od něj jeden blok. Ty vole. Tak já to beru jako srandu. Hej, ale to prostě nejde, protože jde, z jedné strany na tebe jde skelí. Z druhý ty vole, creeper, a ty musíš prostě, ty jde, víš co, protože skelík tě zabijí těma šípama a je 4 metry od tebe a teď najednou jdeš a vole, začne sičet debil a... Máme další gunpowder. Jdu sklidit ty budeme mít TNTčko. To bych chtěl udělat na ně nějakou past. Že prostě voda, že by je smetla na nějaký místo a my bychom je pak jenom odpálili. I když ona Endermany voda zabíjí, takže... Jo. Hej. Ale černý dřevo, bude na něco potřeba. Můžeme si ho ozdobit něčím. Něco, můžeme něco postavit, můžeme potom mít jako základnu nebo... Jo, takový rad velký. Nebo. Hej ty vole, jak jsem byla teďka na serveru, jak je tam ten end, tak normálně, kdybys to viděl, to je prostě během sekundy tam prostě nalítá spousta lidí a totálně to zničí jako. Takže, kdybys to viděl, tam jsou normálně stavby. No. A všude teče voda, jako, všude jako jsou udělaný baráky, které jsou z poloviny vždycky rozdrcený, protože víš, jak grifujou lidi. No, nemám rád takovýhle lidi prostě. Takže to. Hej, jsou ale ještě oni, kamkoliv, já jsem našla džungli, dělala jsem na ní warp a asi za dva dny jdu.
rozjebaná celá džungle, že jo, říkám ti. Ale to prostě, to jsou ty naši hráči, no. To jsou ty český, protože jiní to nedělají. Nebo jako možná to dělají, ale prostě Československo je národ prostě... Debil. Ale tak jako víš co, on prostě nevím, no. Hej, to bylo přesně, ty vole, my jsme čuměli na ten Habermanův mlýn. A tam bylo nakonec, že vlastně, jak skončila válka a oni vyháněli ty... Jak se jmenujou, Němce z těch měst a takhle, tak se chovali hůř než oni, že jo. Takže oni, ty všechny Němce, co tam zůstali, tak je jako kdyby mlátili furt a vyháněli do těch vlaků. Prostě to bylo hnusné. No, to je na dlouhý povídání, každopádně tady zabiju pár krav, pár ovcí, pár... Blbek. Hele, já vezmu smuty pumpkiny a budu dělat i pumpkiny. Jo. Hele, chtěl by to najít nějakou NPC vesničku, protože by tam mohli mít melouny. Ale jo. Totiž tak v nějakém dílu budeme hledat, protože by to bylo na díl a možná to zrychlíme ten záznam, protože se to strašně blbě hledá. Mhm. Ale jinak jídla máme dost, ne zatím snad. Jo, to jo. Tak já tady ještě něco pozabijím, protože to tady docela jsou, tak... Čekaj, tady udělám asi... Mám teda pokácet to dříví. Jo, nějaký vem. Teď máme to. Máme růže červený, ty ještě nemáme. Zahradník. Já jsem si rozbil... Já jsem nešikal. Ach jo. Jsem kobl. Udělám, aby to nerostlo špatně. Jo, tyjo. Jinak prázdniny se blíží, což je úplně super. Blablabla. No, to jo. Maggie přijede. Když si věří, tyjo. Já si věřím, protože přijedeš prostě. Jsi to slíbila, máme to prostě. Jo, to jo. máme i důkaz, prostě jsi to slíbila. Jasný. Takže máš smolíka. Smolíčku, pacholíčku. Dobrý, no. Tak, troubičky máme. Troubičky, no. Houbičky. Houbičky. Hej, ty polívky dávají hodně, co bychom mohli pěstovat. Chceš pěstovat houby? Mohli bychom, že? Děláme někde nějakou podzemí. Ještě mám to jde, jo. To musí. Musíš se dát, prosím tě. Myslím, že si to s něčím vždycky pleteš, podle mě. No, já pletu s tím biomovým, tím novým tým, ale to já myslím, že jenom na ty mochomůrky teda. To mě hodně zklamalo. A tady dungeon. Protože... jsem to chtěla. Ty houby normálně jdou teďka položit ještě na zem. Jo. Mhm. Neser mě, creeper, blbej! Čekat, teďka dělat nebudu a zastavím ještě ty díry, které tady jsou teda. Se přihlašuju ty vole na ten Skype, to to bolí do těch uší, ale víš co, já jsem to nestopla. Chci si podívat, kolik tam je teďka. Můžu se podívat, veď, ale... Takže... Bojuju. Já se ztratím, protože tady to je strašný bludiště. Je tady creeper do prdele. Tak nemám... No bouchni! No bouchni! Juhušu dolej, vole. No do píče! Nejlepší, já jsem... Sorry za to slovo. Ty jsi dechl, co? No. Aspoň, že jdete to back. Jo, to jo. Taková ví... Ne. No. On mě odbouch moje brnění. Oh, ne, neodbouch. No. No, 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 no. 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 Ach jo. Tady nic takové. Já chci zlato nebo diamanty do pedele. Oh. Co pak? Mňau. To je moje kočka, kdyby se někdo ptal. Ne, babička. Moje babička. Jinak, hej, ty jsem si vzpomněl, no řekni to. Ne, nic, jenom že se lekla teď. No, já jsem si vzpomněl, když jsem teďka už
V tom tom, jak jsme se bavili o tom pekle a to, že prej někdo tam psal, tak děkuju, dneska neusnu. Nebo něco takového. Jo. Taky jsem to četla. No, dobrý. A přitom jsme nic neřekli, že? No to ještě nic není, jako dneska, včera, no dneska vlastně. Asi kolik to mohlo být hodin, půlnoc, po půlnoci nějak. No. Jo, na mě pošle prostě vtělení ducha do člověka, ne? Ale to byla jako dělal... fakt pravda, jo? Já vám to můžu potom hodit do komentáře, jestli chcete, jestli o to máte zájem. Kdo se o to zajímá? Já třeba se o to zajímám. To je jako fakt síla. A ona úplně nadšená, že no. Hej, ty vole, víš, jaký je to halus, protože to se jen tak nestane ještě, aby to natočili. A viděl jsi, jak tam mají to zobrazení těch kostí a tady tohle. Jo. Ty vole, to je jako, že to zachytilo jeho AI. A viděl jsi, jak on prostě se do něho vtělil. A on se začal smát, víš, jak začal se ošmatávat, že jo, je to zase jiný pocit, jako. Byl úplně blbě, hej, tohle, to je fakt nepříjemný pocit. A ona ještě, ale tak lehni si na postel, zavři oči a řvi. Hej, ty vole, ale fakt, kdybys to udělal, tak já bych si ani chtěla vidět, co bys dělal, protože já když tohle udělám a koukám třeba něco takového a potom to udělám a koukám do toho stropu, tak mám hrozný nutkání koukat se po pokoji. A já nevím proč, to není jako, že bych se bála, protože že jo, je to nadchlo, ale... Každopádně... Nevíte jednu informaci, Maggie je duch. Ona už v dětství si povídala s duchama. No tak normálně, jakože seděla a povídala si do vzduchu, takže Bůh ví, co Maggie je vůbec zač. Já, ale ty si z toho děláš prdela, ono je to tak fakt, jako. Já si nedělám prdela, já vím, že jsi povídala s duchama. A já si to třeba nepamatuju, mi to říkali ostatní. Protože jsi duch! Jsi hovno, vole. Já jsem hovno, jo. No, ty vole. Jenom ducha, vole. Takovýho ducha pustím. Ne. To ne, prosím, to ne. Pojď za mnou, už bude noc. Já jsem ztracený někde, man. Se bojím. Já jsem ztracený. Ale láva. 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 Ty vole, ona je tady truhla. Truhla, kecáš, cože? Nekecám. To tam... Oh, ingot zlatý a do... Adop. A je tady i chlebíček. Chlebíček! Dělej, já už si bojím. Co tady dělá truhla, prosím. Počkej, já budu... Co tady dělá truhla? Asi není tam někdy nějaký ten? Ztracený důl, nebo... Jak se mu říká, spavne. Právě, že tady zatím nic nevidím. Se podívej, určitě je úplně možný. Já se bojím, pojď sem. Jo, je tady důl. Oh my goodness! Do piče. No, ale hlavně do něj nechoď, no se ztratíš. Jo, zlato! Počkej, ale když najdeme truhlu, tak v truhlách bývají diamanty. To nevím teda, v truhlách bývají diamanty. Jo, to teda vím. Jo, našel jsem ho v hardcoreu jednou, byl jsem s tou úplně ustříknutý. Ale ne, to je blbost, protože... Není. Většinou v těch truhlách je buď jídlo, nebo... Ví to obilí, anebo jsou tam ty ingoty. Ty vole, já se tady podpálím. A tak, ale většinou tam teda nebývají ty diamanty. Ale jednou tam byl, klidně se na to podíval. Musel mít hodně velký štěstí. Protože já jsem vyždírka a mě to každý pře. Hej, ty vole, stej, bojím sama a hlavně... Já se bojím, chápeš, že se najdu nějaký spavnery těch pavouků, tak jestli do mě kousnu, tak jsem tu hej. Těch jaskyních, co to jsou hajzle. Jsou svinky úplně. Počkej, co mám vyhodit, protože mám koleje. Budeme jezdit patapal. Jo, super, tak něco vyhodím. Ty vždycky máš plný invent, jak to děláš, ty jo? No, beru kraviny. No, tak. Já hlavně teďka hledám truly, protože tohle je úplně nejvíc, protože když najdeš důl, tak to je jak kdybys našel poklad, prostě. Yes. Hej, ty jo, kdyby ti, když jsi spawnovali jenom endermeni, ty jo, ovce. Úplně nesnáším ty cripple stromy. Cripple stromy. Víš, jak takový ten klasický normální strom. Vle, jak ti vyrostí. Ale když bouchne creeper a budu ve vodě, tak mě to něco udělá. A nemělo by, ale nechci. Neudělalo mě to nic, dobrý. No, to vidí asi ne. Tak to je, když... No. Do prdele, skillík. Já nikdy nevidím, že... A ty vole, co to je? Endermana nevidím nikdy. Já nechci jít do té pouště sama, protože já zdechnu. Back in time. Počkej, já to tady jenom vykutám. Je to v pádě. Vidím zatím pavouky. Kdyby se měl ten, tak udělám belíka, aby mu lávu, ale nemá. To nevadí se, když tak někam pak vydáme. Uděláme ty vole, creeper ani nevím, že tady je on prostě... Tak já zabiju tady toho, doufám, že mě nezabije. Se rozběhnu. A třísk! Proč slyším... Třísk! Endermana. Třísk!
Ty vole, proč nezdechá? Třiš! Dobrý. Ty vole, jsem dobrý zabíječ. Zombík si tam zabijí o kaktusy, debil. Ty vole, on je vyplavený. Hej, ty vole, tolik pavouku před barákem se dělá někdo prdelné. Tady je strašně chodbiček, ty jo. Já se bojím, pojď sem. Nechoď do toho dolu, kurva, teď se ztratíš. Já jsem v tom dolu, já jsem se ztratil. Jseš, no. Já to tady vygrifuju, dokud to jde. Do prdele. Oho, spavner. A já tady truhla. Oh my goodness. A je tady mosas. Mosas? Jo, no ten mostou. Ale bude to těžký je zabít. A co to je? Ty, ten kabel, který... Ne, počkej, já myslím ten spavner, jaký je. Spavner zombíků. A to je na hovno, to bude veliký, ta farma. To nevadí, ale můžeme si udělat farmu, že? Jak jich mám já v tom singlu, ty vole, tráva peska. Čumí tam na mě pavouk. Cože? Že to je na mě čumí pavouk. Nečum. Já nechci pavouky, tak tvá. Co bude v truhle? Sedlo. No, to tam bývá u těch. Sedlo, music disk, dvě žrádla. A jo, tak ten music disk si ale vemem, ne? Mhm, akorát, jo, máme dia, ale nechci vemem. Budeme brát černý barvivo, to asi ani nemá cenu. Ne, na co? Si tady máme chobotničky, vole. Počkej, co by se mohl vyhodit? Počkej, kabel. Ne, kabel na... A bereme sedlo, no. Ještě, že mám to hnědý na to sedu, protože já fakt nemám místo v inventáři. Jo, šikně. Ale tyjo, ten mosas musím vykopat. Jo, mostom. Hej, ten je dobrý, ten bychom si mohli dát do baráku. Ten je kvásný úplně. Se mě líbí. Hej, on nejde vlastně vycraftit, že? Ne, nejde. Ten nahodno. Nejde vycraftit. Bych ho měla všude. Ten pěkný je, no. Zombie, jo. Si myslí, že se mě bude koupat ve studně, jo? Já musím něco vyhodit, ty růže vyhodím. Vyhoď růže, nepocmu. Růže z Texasu. Káš, oni nebouchaj, jo. Chce, aby mě zabouchal na dveře. Dívej, už je. Hele, připomeň mi, že se mám najíst. Máš se najíst. Au! Ty vole, ta hajzlá věc. Už bouchá. Hajzlá věc. Polednice! Sakra, oni se tady snad spavnujou, ještě furt. Hej, ty vole, pojď domů. Počkej, já to tady jenom vygrifuju, ještě se porozhlídnu, jestli nenajdu něco toho. Ženo, pojď domů. Dítě nemá večeře, cože? Ty vole, tady jich je do prdele, tam je snad další spavner. Čím tě nabléč? Jo, je, asi. Protože mě tady chodí po kolejích, kurva, to tady za to. Vypadni! Ty on mě zabije, hej, Oni mě zabijou. Prosím tě, pojď domů! Ty vole, budeš mrtvej. No, málem jsem teďka byl. Se na to vysvět, ty se ztratíš tam dolů, chápu. Já už jsem se ztratil, chápu. Tak se vrát nějak. Ale já vůbec nevím, tak když už jsem tady, tak to tady by to. O, já jsem tady sama, tady mě okupujou zombici. Já mám jedno srdíčko, už dvě. Skoro. Já si udělám ty vole, ale tam je další spavner, takže... Protože tady jsou... Udělám si bone meal. Počka, vážně. Oh, sorry. Až je na vyjde srdíčko. To je ono, prostě mě takhle grká furt do ksichtu, to je jako v pohodě, že? Ale no tak. Buďme slušní. Jasně. Začíná mě docházet docházet. Už mám jenom ten. Co budeme dělat, když mě tady okupujou? Tak je zabíjej. Vale, to je ještě ty vole. Ale můžu se zeptat ještě. Jo, tady další chodba. Na co nám budou koleje? Hej, můžeme si udělat přece to, ne? Hej, ty jsou dobrý ty koleje, protože jestli třeba budeme chtít nějakýmu spavnu nebo tak. A taky než nejdem ten, tak taky jak si tam dopravíme. Jo, to je dobrý. Ok, já jdu tady vyto. Že já už nemám meč, ty jo, jdu teda meč. Bachadu! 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 Tady, počkej, tady byl ten... Jabarabadu! Haló! Počkej, já jdu otevřít psovi. No. Já vím, že si teďka ničím krumpáč kvůli blbýmu tomu, ale... Já potřebuji už rychle bejt pryč, víte? Ladies! On the French floor! Marto!
Pojď. Truhla. A dá, 4 diamanty. Vole, kecáš, fakt? Ne, fakt. Tak dělej, pojď domů, než tě zabiju. Pojď domů, ženo moje. Pumpkin seeds. Melon seeds. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my. Ty vole, jestli jsem ale zavřela venku. Ty vole, ten sklík. Ten mě tak sere. To říkám, protože to tady bude prostě, musím to tady prostě prohledat, ty vole. Já nevím, co vyhodit. Co mám dělat sama doma, já nemůžu jít ven, kdyby mě zabili hned. Počkej, já mám zbytečný ty koule sněhový, ty si můžu kdykoliv, to. Ty máš sněhový koule. No. Jako v Minecraftu. Yes. No, to je super. Počkej, hej, hej, hej. Nemáš? Nemám. Ty! Vypadni z té farmy, vypadni z té... Ty vole, mám to na... Ty vole! Hajzda ty, škoda, že teďka, nevidíme, co tam Maggie dělá, protože to jsou opravdu zajímavé zvuky. Pojď sem! A... Oh, Enderman! Dva! Budu koukat do země a zabiju tě! Ty vole, on se portnul a tomu čumím na nohy! Prostě moc už na naše diváky. A, pojď se portnu, tam je. Pojď se běž, mám dvě Ender perly. Ty jsi ale, šikulka, a už mám co vyhodím, koule? Jo, ale nemám HPčka. Takže nyní máme 7 Ender perl. Dobrá je to. Jsme úspěšní. Kolik jich potřebujeme, nevíš? Nevím. Ale asi hodně. To je tak 4. 4, tak to bude 4x4, 4, to je kolik? 4x4 je hodně. Kolik je 4x4 vůbec? 28? 16, ne? 4, 4. Ty vole, jsem blbec! A to je 7. Co? Ne, to je 7, 4x7, 28. To není jebe úplně. 3x7, 21, roztáhněte slečnost. No. Zlato máme. Zlato, pojďme to. Ať to stojí, zlato. Ano. Tu, mohl by sem najít další truhlu. Blbej pavouk, ty vole, fakt, to je mě našro. Oh, pavouk, a jaký je to? Dobrej. Hej, ty normální, tak si to, teda počkej, ne. Kolko máš level? 7. Oh, já také. Ten, ty normální pavouci se spavnujou furt, ale ti cave jenom když jsou ty spavnery, ne? No. Takže když jsi našel, tak víš, co máš dělat. No tak křičím, že jo? Jo. Co tady osvítím, protože tady jsou ty chodbičky furt. Ty se tam tak ztrácíš. Jo, tady je mega moc toho. Co tvojí? Tak já už jsem se ztratil dávno, viď, ale to jako nic tak nevím. Se vrátíš domů, jako. Jde tady portovat? No jde, no. Co bude pomít hápka. Ale já se zkusím najít, aby nám diváci nedali dislike za to, že se teleportujeme, protože je to takový celkem narušení hry, ale... Mm-hmm. Ale prostě nenajdu to, já vám to říkám takhle. Co víc ztratíte. Já jsem se ztratil prostě. Hele, jak si dělá koláč? Že bych ti upravila koláč. Koláč z mlíka, ne? No jo, v mlíko. Tak počkej, jsem chtěl napsat karaoke, tak si ty na co? Ty vole. Zpívat, hele, já mám pocit, že už dávno je přes 20, jo, takže. Že jo? No. Co už? Měl bych s tím něco udělat, počkej. Se tady jako budu roučit v dole, jo, sám. To je... to jsem ti říkala, ať se vrátíš, že ne. Že mě moc nese. Jo, promiň. Takže, ukončíme to, ty vole, mi tady ta láva teče. Ukončíme to. Udělali jsme to dneska. No, někdo mi volá. Já ne. Zpráva mi přišla. Takže, mějte se fajn. Dejte nám odběr a like, pokud se vám video líbilo. No a pokud
Pokud ne, tak nám na. Pokud prostě nemáte ještě like na Facebooku, tak facebook.com/. Ty vole, to je potřeba. Žilka. Seru, když tam mi potřeba tady knížka. Tak se mějte krásně, skladajte nám básně a mám další čtyru hlu. Oh, ty vole. Lapis. Iron pickaxe. Oh. Ty vole. Melounový semena. Mm-hmm. Berme lapis. Loším tě. Kolik to má? Mějte se pěkně a čauky mňauky. Ty vole. No, u dalšího dílu s Maggie Vyžírkou. Čau. Čau, řekni čau Maggie. Čau. Čau. Čau Maggie. Čau Maggie. Nejenom čau. Čau.